Dámy a pánové, a naším dalším hostem je Pierre Richard. Dobrý den, pane Richarde, já vás vítám v Praze. Vy jste před chvílí přiletěl z Francie. K mému překvapení proto, abyste tady vlastně otevřel novou restauraci, která bude taky prodávat vaše vína. Musí. Merci, je suis surpris. Já také jsem překvapen. Ale vy tady prodáváte víno už delší dobu a to já jsem musím přiznat, že jsem se to dozvěděl až nedávno. Vy jste vlastně významný pěstitel vína i z hlediska Francie, kde jste získal několik ocenění. To byl vždycky váš sen pěstovat víno, kromě toho, že jste byl hercem, anebo to vzniklo jako koníček, záliba? Non, pas du tout, je ne m'attendais pas à faire ça. Ne, já jsem to vůbec neplánoval. J'ai toujours bu beaucoup de vin. Vždycky jsem pil hodně vína. Ale netušil jsem, že se sám stanu někdy vinařem. Vlastně mě zaujalo to místo díky té vodě, která dům obklopuje. Je tam moře, jsou tam jezera, takže to mě přilákalo. Pak jsem viděl ty vinice a říkal jsem si, že když jsem si koupil ten dům na prázdniny, tak tam můžu odvést i nějakou práci. No dobře, ale tak kdybyste mě chtěl poradit, jak bych měl začít, kdybych já tady chtěl pěstovat víno, co bych měl udělat? Dejme tomu, že bych koupil pozemek. Eh bien d'abord pour commencer si vous voulez je vous vends la main mon domaine à moi. Nejdřív bych vám možná prodal svoje vinařství. Merci. Beaucoup de soucis en moins. Měl byste pár starostí míň a já taky. Přijel byste do Francie a já bych vás vyspovídal. Et puis comment vous faites? A jak na to? C'est vrai que je n'y connaissais rien. No je pravda, že jsem o vinařství vůbec nic nevěděl. Když jsem kupoval ten pozemek, stará se o to moje sestra, která je tu se mnou. A zkrátka jsem za ní přišel a řekl jsem, kupuju vinařství. Ona říkala, já o tom nic nevím. A tak jsem řekl, my se to naučíme. A tak už se to 25 let učím. A už se v tom trošku začínám vyznat. Takže jsem se stal hercem, vinařem. No, na druhou stranu, ale jako herec jste pro mě byl vždycky úžasný komik, především proto, že jste znázorňoval něco, co mě bylo jaksi blízký. Nemotornost, roztržitost, určitý stud, neschopnost kontaktu s ženama. Vycházel jste ze sebe? Oui. Ano. Oui, je me suis servi de mes ano, využil jsem svých vlastních nedostatků, svého psychologického profilu a na základě toho jsem vytvořil postavu, která je roztržitá, nesmělá, nejen pokud jde o ženy, ale i vůči jiným lidem. Využil jsem i té schopnosti se nepřizpůsobit jakési ujetosti toho, jak jsem vlastně trochu mimo. A tím pádem z toho vznikla komická postava. Každý se v tom najde. Roztržití si řeknou, vždyť ten je jako já. A ti nesmělí si řeknou, vždyť on je jako já. A ti, kteří nejsou schopni se přizpůsobit, se v tom také najdou. Takže se v tom najde spousta lidí. To máte pravdu, ale to vznikne nám tehdy, když ten, kdo to dělá, to umí tak dokonale, jako jste to uměl vy, nebo umíte vy. Ale do dneška si pamatuju, už nevím ani z kterého vašeho filmu to bylo, tam byla ta scéna s tím, jak se osmělujete zatelefonovat. Když ona se ozve do toho telefonu, tak utečete. A to byl kus mýho života ve zkratce. Proto já měl z vašich filmů hroznou radost, že někdo je na tom taky tak bídně jako já. Ale na druhou stranu si neumím představit, jak tenhle roztržitý muž pěstuje víno, který získalo několik vyznamenání ve Francii. Já mám totiž kolem sebe anděle strážné. Ti mě nechají, abych udělal omyl, pokud jde o tu roztržitost, ale pokud jde o biznis, připomínají mi, nezapomeň na tohle, nezapomeň na tamto, pamatuj na tohle. Takže moje roztržitost je, jak bych to jen řekl, je jaksi koncentrovaná do určitého prostoru a lidé kolem mě mi pomáhají. A kolem sebe mám lidi, kteří jsou kompetentní v oblasti umění. Stal jsem se tedy vinařem, ale nejsem zas až tak roztržitý, abych třeba nerozeznal červené a bílé víno. To zas ne.
Ale tam moje schopnosti končí. Řekněte mi, ze všech těch filmů, a že ve vašem případě jich je řada, který je ten, ke kterému máte největší vztah? Je to ten první, Roztržitý, nebo který byste si vybral jako ten svůj, který máte vlastně, ke kterému máte nejblíž ze všech? To je jako kdybyste se zeptal otce, který má 9 dětí a jich mám 55. Které dítě má nejraději? Je to opravdu těžké. Roztržitý, to byl můj první film, můj nejstarší syn. Hračka, protože to je možná nejdojemnější z mých filmů. Kopyto, protože je to nejvtipnější film. Je to opravdu těžké vybrat z těch 9 dětí. Otec má rád všechny své děti, ale každý má trošku jiné vlastnosti, jiná pozitiva, jiná negativa. Některé filmy jsem přece neměl až tak rád, ale je jich hodně, které jsem si hodně oblíbil, třeba ty 3, které jsem zmínil. A pak také Velký blondýn, to je asi takový typický můj film, ten oběhl celý svět. A Bangkok, a Hong Kong. Viděli ho lidé v Bangkoku, v Hongkongu, v Buenos Aires. Ano, já jsem si všiml, že není to tak dlouho, co jste měl velký úspěchy v Rusku. Oui. Ano. A to pro vás musí být nový nebo zvláštní, ne? Když se objevují vlastně ještě noví diváci z nových částí světa, kde to dřív tolik asi, nebo tak silný nebylo, ne? No, les Russes, les rôles, parce que les Russes connaissent pas mauvais. Rusové neznají mé víno, ale pokud jde o ty role, tak k tomu se vyjádřím. K Rusům mám zvláštní vztah a oni ke mně. Je to spíš založené na fikci, než na skutečné znalosti. Často jsem si tu otázku pokládal, protože já nejsem až tak známý, jako spíš někdo, koho lidé mají rádi. Vícekrát mi v Rusku řekli, vy jste byl takovým naším světýlkem na konci tunelu v dobách komunismu. Takže světýlko na konci tunelu, to zní hezky. Takže je to takové zvláštní uznání. Myslím, že hodně trpěli, tak asi. Já myslím, že tomu rozumím, protože vaše filmy, tím, že nebyly politický, ale byly komediema, tak my jsme je mohli vidět. A přesto, že to byly komedie, my jsme v tom viděli kus západního světa, přinejmenším ulice, auta, domy, ale byla tam sranda. Ta byla nejcennější. Takže i pro mě jste světýlkem v tunelu a jste symbolem něčeho, kdy v tom hnusném systému bylo něco, na co se bylo možné těšit. Myslím, že si myslím, že aussi que pour la parler de Tchéquie, je sais bien que les gens dans la rue me disent bonjour. Právě tady v Česku se na mě lidé usmívají a zdraví mě, tak myslím si, že to je ze stejného důvodu. Zjistil jsem to vlastně až po pádu berlínské zdi. Já jsem to samozřejmě předtím vůbec netušil. Já jsem miloval českou kinematografii, Formana, ten natočil úžasné filmy, Menzel. A podobně, máte opravdu geniální režiséry. Já jsem opravdu zbožňoval východoevropský film, ale netušil jsem, že to funguje i naopak, že i tady mě lidi měli tak rádi. No ale tak v Česku už, nebo v Československu a teď v Česku už jste po několikátý, jak jsem koukal, byl jste i na Karlovarském festivalu a v Praze, Prahu asi trošku znáte. Karlovy Vary, to je jediný festival, kde jsem dostal cenu za nejlepšího herce. Celkem jsem vlastně dostal 2 ceny, ta první byla v 17 letech z gymnastiky a pak o 50 let později v Karlových Varech. Přežil jsem to nějak. A jsem opravdu děkuji Čechům, že mi dali konečně nějakou cenu. A nenapadlo vás, pane Richarde, že je zvláštní, že světem se šíří zvyk, že si sedneme do kina
a jíme kukuřici? A proč zejména Francouzi a Italové neprosadějí, že bychom seděli v kyně a pili víno? Nevím, jestli by to bylo až tak dobré. Pokud si dáte skleničku, možná bude ten film vypadat ještě růžověji než předtím, ale když si dáme tři skleničky, myslím, tak že pro některé filmy by to bylo dobrý. Alors, dans les mauvais films, autant bien dormir. U špatných filmů je lepší se vyspat. On se boit trois verres en vitesse et hop. Takže narychlo tři sklenky a spíme. Ale u těch dobrých filmů si myslím, že přece je lepší tomu věnovat tu pozornost a vnímat co nejostřeji. Ano, no, ale u dobrýho filmu se nehodí jíst kukuřici. Les popcorn, il y en a qui tombe partout, c'est pas très. Ten popcorn, ten všude drobí. Ale co se dá dělat? Ale když máte skleničku vína, teď se zvednete a procházíte kolem. Le vin c'est bon quand on le boit, mais alors la sentir sur un tapis c'est pas terrible. Víno na koberci není až zas tak skvělé. Máte pravdu, tak myslím si, že to víno se asi neprosadí. Oubliez cette idée, franchement. Zapomeňte na to, opravdu. Ale jsem moc rád, že jsem s vámi mohl vést tenhle rozhovor. Děkuju vám. C'est gentil. Je suis trouvé à l'aise avec vous, bylo to s vámi velice příjemné a to je důležité, protože když jsem nesmělý, tak se uzavřu do sebe a vy jste mi pomohl se otevřít. Dva nesmělí. Těšilo mě. Merci beaucoup. De timide ensemble. Dva nesmělí. Tak to byl Pierre Richard. A to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně primární.